Spies, špionky. To byl dneska divný den. Všechno to začalo, když jsme se ráno probudili na podlaze v obýváku. A pak to bylo ještě divnější, když jsme vyšli ven. No předvádění našich nových šatů nebylo divné, to bylo moc pěkné. Ale pak začal zvonit ten podivný futuristický mobil a staří, kterého jsme nikdy neviděli, nám řekl, že jsme špionky. Jo, kdyby. Tak jsem ho vyhodila a šli jsme na oběd. A tam jsme byli surově napadeni. A i když se nám podařilo utéct, náš život je pořád ještě v ohrožení. Tak o co se tu jedná? Jako když to nejsou špionky. Škola Beverly Hills, 15:30. Tak mi ještě jednou řekni, proč se máme probírat odpadky? My ne, to Clover, protože to ona vyhodila ten podivný mobil do tohohle koše. Hele, nevin mě za to, nevěděla jsem, co to je. Ale jestli se chceme spojit s tím starým dědou, tak ho potřebujeme. To není fér a je to takový hnus. Zdá se, že to vyprázdnili. Jo! Můžem už jít domů? Jsme v nebezpečí, Clover. Musíme ten mobil najít, i kdyby to znamenalo, že prohledáme každou popelnici ve škole. Prolejzám tu odpadem. Šaty mám úplně zničené a strašně smrdím. Může být ještě něco horšího? Věděla jsem, že v tom tady šmejdíte. Co nám chceš, Mandy? Nic. Teď, když jsem vás takhle viděla, tak se mi vše splnilo. A je to tu. Tohle se rychle stane mým nejhorším dnem v životě. Vím, že to tak je, ale nemůžeš to vzdát, Clover. Zemi má pravdu, musíš se do toho ještě jednou ponořit. Fajn, ale vy si mě pak budete pořádně předcházet. Bezva, teď z něj ještě zavoláme a vrátíme náš život do normálu. Možná to funguje na hlasový povel. Otevřít. Prosím, otevři se. Povídám, otevři se. Dobře, tak když to nejde po dobrém... Asi to chce jemnější zacházet. A je to. Oh. Věděl jsem, že se mi ozvu. Sam, Clover, Alex. Co je, dědo? Pořádně mě poslouchejte, děvčata, asi vám hrozí velké nebezpečí. Asi? Už nás napadli při obědě. Jo, byl tam divný vrchní a odporná číštice a ještě jeden divný chlap. Úplně nám zničili suši. Tři lidé vás napadli? To musel být Lamos. Byl to oběd na leváčku. Ne, levý, Lamos. Liga, která má za cíl zničení špionů. Na neštěstí jejich vůdce je můj bratr Terence. Ten se před ničím nezastaví, aby nás zničil. Děvčata, je to naléhavé, musíte mě dostat tady z té ponorky. To nevím. Zachraňovat z ponorky to fakt není naše věc. Jo, po škole chodíme obvykle do obchoďáku. A kromě toho, jak máme vědět, že vám můžeme věřit? Vždyť vás známe až ode dneška. Upřímně jsem, my už se známe dost dlouho. Tahle fotka je z našeho pikniku. My byli s vámi na pikniku, to se přece nehodí. Je, to je má oblíbená kabelka. A tohle jsou boty, co jsem nosila v loni v létě. Jak už jsem vám říkal dřív, vy jste super špionky. A jak je tady možné, že si nic z toho nepamatujeme? To ty vaše nové náramky vymazaly vám část vaší paměti. Takový krásný módní doplněk. To jistě. A když si pomyslím, že už jsme to tomu dědovi začínali věřit... Prosím, říkej mi Jerry. A? Holky? Ten děda, vlastně Jerry, má možná pravdu. Nemohu ten náramek sundat. Musíte si pospíšit, děvčata, ta ponorka se plní vodou. Tak co? Co myslíte? No, co by? Dneska večer v televizi stejně nic nehrajou. Výborně. Ale ještě něco. Co máme znát, abychom byli špionky? Nemějte z toho strach. Jako obvykle vám bude Gladys ve všem nápomocná. Gladys? Kdo je Gladys? Vítejte zpátky mezi agenty. Co myslíte? Pouštěj tu filmy za letu? Zapomeň na sledování filmů, teď jsme jako v něm. Protože si na nic nepamatujete? Já bych vám
vám něco připomenout. Jsem Gladys a vedu centrálu Whoopu. Myslela jsem, že to dělá Jerry. Já jen nechávám Jerryho, aby to tak lidem říkal. Dává mu to pocit důležitosti. V tom případě musíme ho vůbec zachraňovat? Obávám se, že ano. Ale než začnete, dám vám pár věcí. Důležitou součástí každé mise je výbava. Žádný špion bez ní nic neudělá. Tohle? Já už pilník na nechty mám. A umí tvůj pilník tohle? Ne, tak tohle neumí. A dál, tohle je žvíkačka Bubble Protection. A je bez cukru? Ne, ale je zcela vodotěsná. A nakonec váš tryskový batůžek. Bez vaty se cítím jako opravdová špionka. Ale ještě je tu jedna věc. Potřebujete svůj oblek. Yeah! Tak jeden z těchto obleků si dám doma do ložnice. Mně se to moc líbí. Jak jsi věděla, že žlutá je moje barva? Ty jsi nám to řekla. A teď prosím, vemte své batušky, je čas zachránit Jerryho. Tři super špionky připraveny na akci. Dobře, protože teď jsme přímo nad cílem. Připravte se k výzkou. Ani nám zapomeň na to. A těžko. Doufala jsem, že k tomu nedojde. Už nechce být žádnou špionkou. To je škoda, protože ti to jde opravdu dobře. Hele, to je ta ponorka. Ale jak se do ní dostaneme? A co ta žvíkačka Bubble Protection, kterou máme? Stačí jedna. Dostaneme dovnitř. Snadno. Použijem náš laserový pilník. Dobře, ale dávej pozor, kam s tou věcí míříš. A k tomuhle říkám pořádný nářadí. Tak jo. Asi jsme si to měli trochu líp promyslet, Jestli tu díru hned nezavřeme, tak ta ponorka klesne na dno oceánu. Nápad se mi? Jo, nechci riskovat utopení ani bezdůvodné namočení vlasů. Věřte mi, je to ten nejlepší způsob, jak to ucpat. Je, v tom jsme tedy fakt dobrý. Možná jsme přece jen špionky. Děvčo, prosím, rychle. Volal tu snad někdo záchranáře? Věděl jsem, že je na vás spolech. A teď mohli byste mě rozvázat, ty provazy mě hrozně škrtí. Dobře, ale radši nedělej žádné skopečiny. Konečně volný. A teď musíme odtud vypadnout, než Terence zjistí, co se stalo. Na to už je pozdě. Všechno se dá o vás předpokládat. Hele, to je ten chlap, co jsme ho přemohli v suši baru. Zdá se, Jerry, že budu mít to potěšení, že se budu moci vypořádat s tebou i tvými slavnými špionkami najednou. Slyšeli jste to? Řekl o nás slavné špionky, musíme být fakt dobré. Ale ne dost dobré. Porazili jsme vás jednou a uděláme to znovu. Tohle si ji učil ty, bratříčku. To vážně bolí. Teď je čas na taneční figuru. Toč se a toč, randí. Já se necítím nějak dobře. Já se
se vážně nechci s vámi prát. Dobře, tak to bude mnohem jednodušší. Myslel jsem, že jsem vás vycvičil lépe než takhle. Zdá se, že jsme definitivně vyhráli. Nač ten kvaterenci, já se určitě nevzdám bez boje. Ale ano, vzdáš. Ha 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 ha!